Ahoj, já vás tady všichni vítám a dneska si popovídáme opět po nějaké době o jednom z mých nejoblíbenějších témat a o věci, o kterou se hrozně ráda zajímám, a to je skincare. Myslím si, že za poslední, dejme tomu tak nějak 2 roky, se postupně dostávám fakt k takovým těm důvěryhodným informacím. Změnila jsem rutinu, začala jsem spoustu věcí dělat úplně jinak a ty rozdíly té pleti jsou obrovský. Samozřejmě mám občas někdy nějaký pupínek, někde to je úplně normální, ale moje pleť vypadá za posledních třeba 5 let úplně jako nejlíp teďka. V tomhle videu vám teda předám spoustu různých tipů a informací, pokud chcete nějakým způsobem svoji pleť zlepšit, a věřím, že tu najdete třeba něco, o čem jste nevěděli. Takže 100% doporučuji zapisovat si to, dělat si poznámky nebo se potom třeba k tomuhle videu někdy vrátit, abyste na nějaký ty věci nezapomněli. Pokud chcete vidět víc autentických věcí z mého reálného života, tak mě sledujte na mém Instagramu, a pokud mě chcete podpořit a pořídit si nějaký hezký ekokousek oblečení nebo třeba nějaký ekoprodukt, tak můžete jít na moje webovky a pořídit si třeba něco tam. A já si myslím, že můžeme jít hnedka na různý typy, co tu pro vás mám sepsaný. I když máte momentálně pěknou pleť, nemáte žádnou problematiku, tak stejně je důležitý, abyste se naučili postupně mít nějakou vaši skincare rutinu, protože skincare je hlavně o prevenci. To, že máte teďka hezkou pleť, neznamená, že ji budete mít hezkou i třeba za 5, 10, 30 let, protože spoustu kroků, co já teďka dělám, se projevějí, až lidem začnou prostě se tvořit vrásky třeba nějak kolem těch 30, 40 let, tak věřím, že budou všechny ty věci, co teďka dělám, vidět a že budu vypadat prostě mladší. A samozřejmě vrásky jsou naprosto přirozený, ale na druhou stranu, pokud můžeme udělat něco pro to, aby jsme pořád vypadali prostě fresh a mladý, tak proč ne? Takže i když nemáte teďka žádný problém, stejně je to pro vás hrozně moc důležitý naučit se právě nějaký tyhle věci. Například pigmentové skvrny potom po obličeji, když nebudete používat SPF, k tomu se ještě tady dostanu, to už potom nejde nějak vzít zpátky. Takže my musíme udělat všechno pro to, aby jsme byli pořád krásní. Teďka vám tady popíšu správný postup nanášení produktů. Hodně si lidi pletou, co jak za sebou patří, co je nutné dělat ráno, co je nutné dělat večer. A já chápu, že třeba ne všichni mají ráno před prací čas dělat nějakou komplexní skincare rutinu. Musíte si to přizpůsobit, ale tohle je takový to ideální, co byste měli dělat. Ráno si vyčistěte pleť nějakým jemným čistícím gelem, protože i pokud jste si čistili pleť, doufám, před spaním, stejně prostě jste nabrali nějakou špínu z polštáře a celkově vám prostě mas vyšel z pleti a je potřeba tu pleť očistit i ráno. Pokud máte třeba suší pleť, tak úplně stačí opláchnout si tu pleť třeba jenom vlažnou vodou. Další krok je ideálně nějaká třeba květová voda anebo tonikum. Já používám květovou vodu, a to růžovou anebo levandulovou ráno, a tonikum potom používám spíš večer, a pokud chcete, tak na mých webovkách právě mám i třeba růžovou a levandulovou vodu, které používám. Jako další v pořadí je potom nějaké třeba sérum, pokud máte. Potom další krok, ten je volitelný, ten já třeba nedělám, je oční krém. Důležitý další krok je krém na pleť a potom další strašně důležitý krok je SPF-ko. Každý ráno, i když jste pořád zavřený v budově, i přes to okno na vás jde UV záření, a pokud jste venku, je třeba léto, tak jako obzvlášť, ale i když jste doma, i když je zima, tak aspoň SPF prostě 25 nebo 30 prostě používat každý den. Jestli je to na vás moc náročný, tak si myslím, že aspoň opláchnout si pleť, dát si na ní nějaký krém a dát si na ní SPF. To jsou takový ty 3 nejzákladnější kroky. Večer je to trošku komplexnější, to se o tu pleť můžeme lépe postarat, a tam se doporučuje double cleanse, aby jsme, i pokud jste nenosili make-up ten den, tak prostě, aby jsme dali pryč všechny nečistoty, co se nám tam nachytaly, a taky, aby jsme důkladně odlíčili to SPF-ko. První krok té double cleanse je teda čistící olej nebo čistící mléko, to je na vás, co víc preferujete. A jako druhý krok je potom čistící pěna nebo čistící gel. Takže to si můžete vybrat z těchto těch 2 kategorií, vždycky jedno z toho. A když si čistíte tu pleť, tak se doporučuje čistit si 30 sekund. To je tak akorát, aby vám ty látky na té pleti začaly fungovat. Kdybyste si pořádně neodličovali, můžete mít potom právě problémy například s akné a celkově si tím ucpáváte pory a není to pro vaši pleť dobrý. Když jsem teda takhle double cleansově odlíčená, tak jako další krok je teda právě to tonikum, nebo můžete použít tu květovou vodu. Tohle je prostě celkově volitelný krok,
ale já ho doporučuju. Co ale nedoporučuju, jsou takový ty tonika třeba z drogerky za 60 korun, napadá mě třeba značka Clean and Clear, která jako říká, jak je skvělá na pleť, jo, s akné, ale to úplně, když si k tomu čuchnete, tak cítíte ten alkohol a štípe to na pleti a strašně to tu pleť vysouší a tomu akné to prostě nepomáhá. Další na řadě je sérum, někdy používám jedno, někdy kombinuju víc nějakých látek, protože já nemám vyloženě jenom nějaký jedno sérum, co má v sobě spoustu ingrediencí, ale mám třeba i zvlášť hyaluronic acid a niacinamid a takovýhle různý složky, nevím, jestli jste o tom někdy slyšeli, ale ty mám právě zvlášť, takže toho si třeba dám víc a to sérum nechám na pleti aspoň třeba minutku vstřebat, než jdu na další krok. Dál můžete zase použít oční krém, já ho nepoužívám a po očním krému se dává krém na pleť. Ráno je lepší dát nějaký lehčí krém, co se vstřebá a večer se doporučuje víc nějaký hutnější. Pokud máte nějakou lokální péči, jako vyloženě třeba na pupínky si chcete něco dát, tak to se dělá až úplně nakonec. Skincare si nikdy nedělejte těsně před spaním, doporučuju si takhle důkladně vyčistit tu pleť aspoň půl hodinky předtím, než jdete spát, aby vám ty ingredience se tak jako vsákly do pleti a abyste je hnedka neobtiskli na polštář. Jednou týdně potom můžete udělat nějaký exfoliační peeling anebo si dát třeba pleťovou masku. Další tip, pokud máte nějaké třeba sérum v takové té pipetě s takovým tím kapátkem, nikdy se tím kapátkem nedotýkejte přímo vaší pleti, protože si roznesete bakterie. Takže buď to si to na tu pleti namačkejte opatrně, aby se to nedotklo vaší pleti, anebo co dělám já je, že si to kapu vlastně do rukou a rozetřu a nanesu. Séra a i krémy jsou lepší dávat na vlhkou pleť, protože se mnohem líp vstřebají a já právě používám buď to tu květovou vodu nebo to tonikum a pokud to nemá tak stačí si třeba jenom lehonce navlhčit obličej a potom to sérum prostě se tak jako líp vstřebá do vaší pleti. Nedávejte si na pleť obrovskou vrstvu krému, úplně stačí, říká se velikost hrášku, já dávám úplně trošku jako větší zas, to poznáte na vší pleti, jestli to máte prostě všude daný, ale nemusíte tam mít prostě obrovskou vrstvu, ono pokud chcete investovat do nějakého kvalitnějšího krému, tak aspoň vám vlastně vydrží díl. Než budete dávat cokoliv na vaší pleť, umýte si pořádně ruce, protože na rukou máme hrozně moc bakterií, šaháme na mobil a šaháme vlastně úplně jako na všechno. Takže než se dotknete pleti, tak si prosím omejte ruce, než začnete tu vaši skincare rutinu. A celkově, co je obrovský trik, pokud máte problém s akné, tak jedna z nejlepších věcí, co vám kdo může kdy doporučit, je prostě nešahejte si na obličej. Protože tím si opravdu roznášíte všechny ty bakterie po obličeji a není to vůbec vhodný. Další věc, co nedělejte, pokud máte pupínky, je nevymačkávejte si. Já jsem se vždycky dňoubala ty pupínky, ale potom jsem roztáhla ty bakterie a z jednoho pupínku jich tam bylo třeba 8 prostě najednou na tom místě. Takže nemačkejte si nic na pleti, na to jsou super takový ty různý schnoucí vodičky, že si to tam dáte, uchošťourem si to tam ťupnete, anebo potom pimple patches, o těch jsem hodněkrát mluvila na mém kanále, to jsou takový samolepky, co si nalepíte na to místečko a dáte si to třeba přes noc a ono to vycucne tu masnotu a pomůže to hojit rychleji ten pupínek. Takže cokoliv, jenom to prosím nemačkejte. Pokud máte nějaký hrubší peeling na pleť, buďte opatrný, abyste moc netlačili. Nedělejte si žádné DIY domácí masky na pleť z jogurtu a avokáda a medu a kávy a všechno možné a citron, prostě co jsem slyšela milionkrát. Říkají to občas i lidi, od kterých vím, že si spoustu třeba nějakých jako fanoušků, nějaký celebrity vemou ten tip a udělají to doma. Spoustu instagramových stránek tvrdí a radí, jak máte udělat nějaký domácí masky, to je absolutní nesmysl prostě. Co máte v kuchyni, nechte v kuchyni a necpěte si to na pleť. A věřte tomu, že když si koupíte kvalitní produkt, tak byl dlouho formulovaný a nějak zkoušený a řešilo se, jak se to udělá, aby to bylo vhodný a hlavně vhodný množství. Ty různý procenta těch ingrediencí a tak je to všechno perfektně vychytaný. Takže prosím, nedělejte žádný domácí masky a to samý platí o kokosovém oleji. Nepatří na vaši pleť, nepatří na vaše tělo, nechte prosím kokosový olej pouze v kuchyni. Často se taky říká, že se na pleť může dát třeba esenciální olej nebo do těch domácích masek a tak. Ne. Pokud se vám dělají nejčastěji pupínky takhle po okraji hlavy, tak to může být třeba jakoby tím, jak se vlastně mastí vlasy a že se vám pořád dotýkají té pleti. Takže určitě, co doporučuje, buď to si přes den, třeba když jste jen tak doma, dávat ty vlasy za ucho, nebo já, když jsem doma, tak já mám fakt jakoby culíček a mám prostě dvě sponečky normálně nosím, abych to neměla
daný na pleti ty vlasy a aby se mi tam potom netvořily pupínky, protože jinak se mi fakt jako často takhle po okrajích dělají. Pokud jste začátečníci, co se aktivních látek týče a různých takových jako kvalitních ingrediencí, jako jsou třeba peptidy, niacinamid, retinol, nezačínejte se vším najednou, nesmíte si koupit celou novou skincare rutinu a najednou dát šok té pleti a najednou jí dát toho, co nejvíc to jde. Takhle to nefunguje, pokud začínáte s těma aktivníma látkama, tak musíte postupně, já jsem třeba každý asi týden přidávala jednu takovouhle ingredienci do mojí skincare rutiny, abyste postupně na to zvykla, třeba retinol nejdřív nějaký menší procenta, postupně potom můžete už vyšší, když se na to vaše pleť zvykne, ale opravdu nemusíte teďka běžet do obchodu a koupit si všechno nový a to, co máte doma, prostě vyhodit. Normálně to dopoužívejte a vždycky postupně, když něco dopoužíváte, tak si tu novou věc už koupíte tu kvalitnější a s těma dobrýma ingrediencema a vlastně ta vaše pleť si na to začne pomalu zvykat. Já určitě plánuju udělat i video, co se týče reálně těch aktivních látek, protože je to hrozně zajímavý téma a vysvětlila bych vám právě, co jsou retinoly, co jsou peptidy, niacinamid, hyaluronic acid, to jsou teďka ty, co mě napadají z hlavy, ale mám toho sepsaného mnohem víc. Řekla bych vám, jak se správně kombinujou, v jaký části dne se to doporučuje používat, co se nesmí kombinovat a prostě spoustu informací ohledně toho. To už je fakt jako víc do hloubky ta skincare, ale je to hrozně důležitý, abyste to tak nějak jako pochopili, abyste věděli, co na tu pleť dáváte. Takže určitě mi dejte vědět, jestli se na to video těšíte, jestli byste ho chtěli a když tam bude víc komentářů ohledně toho, tak ho tam točím třeba už nějak v blízké době. Ježiš, mě přijdeš hrozně. Mluvím, že ani jsem nestihla teďka polikat sliny. Nepotřebujete 20 nějakých jako ultra drahých produktů na to, abyste měli krásnou pleť. Samozřejmě, co se pleti týče, tam jde i o to, jestli máte jako stres, jak moc pijete, co dáváte do těla a tak podobně, ale co se skincare týče, stačí vám prostě jednoduchá rutina. Já jsem to na začátku jmenovala, ono to třeba zní složitě, ale když si to vezmete, tak je to fakt jenom pár kroků a když máte ty produkty kvalitní, tak vaše pleť bude úplně spokojená, nemusíte ji přehlcovat miliardou produktů, jak to nějaký celebrity, že mají třeba 20-30 kroků, to je absolutní nesmysl. Takže stačí mít simple, prostě jednoduchou rutinu, která ale víte a uvidíte dlouhodobě, že vám fakt funguje. Solárko není pro vaší pleť vhodné. Já vím, že chcete mít krásnou barvičku, ale je to prostě UV záření v obrovském množství. Je to něco, jako když jste prostě na sluníčku a celý den se opalujete. Ano, budete chvilku jako hezky opálený, ale vaše pleť výrazně rychleji stárne a to nechceme. Skincare tipy a influenceři, dejte si na to bacha. Většinou, když influencer nějaký propaguje nějakou skincare věc, nic o tom neví, nebo o tom ví úplně takový ten základ, nesleduje ty videa o tom, nesleduje ty správný tvůrce, co se v tom fakt jako vyznají. A opatrně, protože vím, že jsou tady značky, které propagují influenceři, ale jsou příšerní pro vaši pleť a jsou úplně něco jiného, než tvrdí ty influenceři. Mají za to zaplaceno, takže i jako takhle, já chápu, jestli třeba někdo nevěříte mně, je to vaše rozhodnutí, ale já třeba skoro každý den koukám na nějaké skincare video a sleduju spoustu různých instagramových profilů a YouTube kanálů, kde opravdu se vzdělávám o té pleti. Já vám tady můžu doporučit třeba jednu slečnu, kterou sleduju na vaše doporučení, jednou jste mi doporučili na Instagramu asi tak půl rok nebo rok zpátky, jmenuje se Skincare s Karol, má poměrně málo sledujících, ale dává opravdu hezky, logicky vysvětluje všechno ohledně pleti. A já jsem se tam taky spoustu věcí naučila, nebo spoustu věcí jsem slyšela od Hyrema, což je jeden jako americký youtuber. A právě ta Karol má ty podobné informace v češtině, takže to si myslím, že je skvělý zdroj, pokud se chcete o tom naučit něco víc. Zkrátka dejte si pozor prostě na to, kdo to doporučuje. Jestli vidíte, že se dlouhodobě ten člověk zajímá o tu skincare, tak pravděpodobně je to jako důvěryhodnější, než od někoho, kdo v životě vám třeba na sociálních médiích o pleti nepromluvil. Ale je to na vás, jaký si uděláte názor. Vyměňujte si pravidelně polštář na vaší posteli, protože tam právě obtiskáváme všechno a jde tam všechno ta špína a jde tam mas z našich vlasů vlastně a pak si do toho mlehneme obličejem. Takže se doporučuje třeba jednou týdně, maximálně jednou ze dva týdny, abyste ten polštář vyměnili. Nemačkejte si černý tečky, nechte to spíš na odborníky, zkuste spíš správně tu pleť čistit a na to je super třeba právě ten salicylic acid neboli kyselina salicylidovit.
salicylic acid. Veganská kosmetika znamená, že neobsahuje žádnou živočišnou složku. Nic víc. Neznamená to, když je to veganský, že to není testovaný na zvířatech. Veganský produkty můžou být testovaný na zvířatech, takže se na to dejte pozor. To neznamená, že to je etický a že to je vlastně jako dobrý. Ta samolepka vegan není úplně to, čím bych se řídila. Když máte masku na pleť, nechte ji na té pleti působit jenom tolik, kolik ta maska prostě tvrdí. Většinou je to třeba 10 minut. Já jsem si dřív masky nechávala na pleti třeba hodinu. Myslela jsem, že o to víc mi to jako tu pleť zkrásní, ale ne. Oni vědějí, proč vám říkají, že to tam má být 10 minut. To je to, kdy se uvolní všechno, co je potřeba a udělá to ty nejlepší účinky. A co se týče jílových masek, takový ty jako bahníčka, když si to třeba smícháte s vodou, tak ty vám nesmí nikdy zaschnout. Tohle je kontroverzní, když jsem to jednou zmínila, tak mi lidi nevěřili a začali říkat, že nemám pravdu. Jílové masky nesmí zaschnout. Já už nemůžu mluvit, ještě že už jsme na konci. Takže je v průběhu toho, co vám vlastně působí ta maska, tak mějte v rozprašovači buď to jenom vodu, nebo já používám zase ty květinové vody a stříkám si to na pleť tak, aby ta maska nezaschla. A jako poslední, aby to nebylo moc dlouhý, spoustu lidí, co mají mastnou pleť, nepoužívají krém na pleť, protože si říkají, mám jí dostatečně mastnou, proč bych si jí měl mastit ještě víc. Ale to je obrovská chyba, protože vaší pleti chybí ta hydratace, takže oni potřebuje ta pleť prostě tu mastnotu, protože ona jelikož nedostává třeba ty krémy, tak si musí tvořit tu svoji vlastní mastnotu a nevyřešíte tím vůbec ten problém. Tím, že začnete používat krémy na pleť, tak můžete hodně pomoct tomu, aby se vám tolik nemastila pleť. Takže používejte prostě vždycky. Jak už jsem řekla, nějaký čistící gel mít doma aspoň, krém na pleť, SPF-ko, to je taková ta největší jako nutnost, co by mělo používat fakt každý den. Pokud vás zajímá víc informací ohledně právě toho opalovacího krému na pleť ohledně SPF-ka, tak jsem natočila pro vás už tohleto video, kde mluvím víc o tomto konkrétním tématu. Snad jsem vám poradila, ono je spoustu dalších typů, který bych tady jako mohla nějak zmínit, ale myslím si, že tohle bylo takový to úplně nejdůležitější, takže doufám, že vám to něco předalo, že budeme mít všichni společně krásné rutiny a krásnou pleť. A mějte se krásně, budu se na vás těšit zase tak za týden u dalšího videa. A zatím ahoj!